Kulturní léto v Sokolově vyhledává každý rok čím dál více lidí. V letošním roce si můžou návštěvníci Starého náměstí dopřát živou hudbu dvojnásobně. Pořadatelé se totiž rozhodli navýšit počet dní v týdnu, kdy se kapely z regionu i okolí představují veřejnosti. Nabídka vystupujících je letos opravdu pestrá. Kulturní léto je vlastně řada koncertů, které se konají na Starém náměstí v Sokolově. Jejichž pořadatelem máme tu čest být my, tedy Městský dům kultury Sokolov. No a tyto koncerty se až do loňského roku konaly vždy jednou týdně, to znamená vždy v úterý od 16 hodin jsme zvali zajímavé kapely, většinou tedy regionální, ale také mimoregionální, a chtěli jsme tím nalákat nejenom k poslechu a k trávení příjemných kulturních chvil v létě, ale chtěli jsme také pomoci těm podnikatelům, kteří mají své provozy právě na Starém náměstí. Koncerty se oproti minulým ročníkům nekonají jen v úterý, ale nově také ve čtvrtek. Město Sokolov v souvislosti s tím uvolnilo větší množství peněz na akci. Z těch návštěv muzikantských, které už jsme měli možnost slyšet v letošním roce, nesmím zapomenout určitě na Big Band MDK Sokolov, nesmím zapomenout na Roháče, Březovskou desítku, Big Beat 68, ale na co já osobně se těším nejvíc, tak to je určitě závěrečný koncert, který bude poslední čtvrtek v měsíci srpnu, a to kulturní léto bude protaženo až do 23. hodiny večerní a určitě si to zaslouží, protože přivítáme populární skupinu Vohnout a věřím tomu, že zaznamenáme rekordní návštěvnost. Kulturní léto můžete každý týden navštívit zdarma.